Tomáši, jsme na cenách Anděl, máte nějakého favorita? Ne, já nikdy nemám favorita, protože já jsem se naučil neočekávat ani ve svých osobních ambicích, ani v ambicích nikoho jiného. Já se jdu příjemně pobavit. Jste tady i s doprovodem vaší manželky Tamary. Kdo hlídá vaše děti? Naše kamarádka Markétka a její dcera Maja. Jak často máte třeba takovou příležitost s manželkou jít někam do společnosti, protože jelikož tři děti žijí, tak je to asi pro vás těžké? My to máme naordinováno minimálně jednou měsíčně si spolu dát rande. Sami, úplně. A funguje to a doporučuju vřele. Máte naordinováno, to znamená, že vám to někdo naordinoval, nebo vy dva jste se domluvili? Ne, my dva jsme se domluvili, ono to tak vyplynulo vlastně, protože přesně když ty děti byly ještě menší, teď už je to čím dál tím větší pohoda, ale když byly hodně malí, tak to byl takovej záhul, že jsme potřebovali prostě vypadnout a nejradši vypadáváme spolu. A co nejradši děláte, když máte tu příležitost někam mít nebo dělat, co se vám zamane? Kombinujeme kulturu, divadlo nebo kino a dobré, opravdu dobré jídlo. A dokážete ještě svoji partnerku překvapit po těch letech třeba ne výběrem toho místa, kam půjdete, ale třeba i dárkem? Myslím si, a to si nefandím a ani nemám pocit, že to přikrášluju, ale že to je jedna z věcí, jedna z mála věcí, které opravdu velmi dobře dokážu. A ona vás dokáže překvapit? Ona je neustálý překvapení. Co vám naposledy udělalo největší radost, co se týče nějakého toho překvapení od vaší manželky? Mě teďkom udělalo radost to, že my jsme spolu na půstu. Mě to překvapilo, že takhle ochotná a takhle vřela a s takovýmhle nasazením do toho vešla. Takže my jsme teďkom pátý den na půstu a jsme nesmírně rádi, že je tady dnes jen alkohol, který nás neláká a nevoní tady žádný dobroty. A na jak dlouho máte ten půst? Na 7 dní zatím.